V létě roku 2008 jsme se vypravili za severní polární kruh na norské ostrovy Lofoty. V Bergenu jsme se nalodili na palubu lodě Nord Norge firmy Hurtigruten a touto lodí jsme 4 dny pluli kolem západního pobřeží Norska až na Lofoty. Loď proplouvala krásnými fjordy se spoustou vodopádů, proplétala se mezi stovkami ostrovů se zajímavou kulisou okolních hor a s úžasnými pohledy na perlové zbarvení vody při zapadajícím sluníčku. Jedním z měst, kde loď přistávala, byl starobylý Trondheim. Staré domy a obchodní sklady na břehu řeky i moderní most osázený růžemi jsou stále stejně krásné a milé. Toto jsou obrovské sádky na chov mořských ryb, zejména lososů. Podobné farmy jsme v Norsku viděli na mnoha místech. V městě Bodø jsme se vydali na mořské safari. Převlečení do nepromokavých kombinéz s kuklami na hlavě, brýlemi a teplými rukavicemi jsme vyjeli na moře.
Rychlé gumové čluny uháněly po hladině k našemu prvnímu cíli, k zvláštním skalním útvarům patřícím do pásu kaledonského vrásnění. Je to pozoruhodný výtvor přírody. Toto je moderní farma na chov lososů, kde do jednotlivých sádek je krmení rybám přiváděno potrubím. Průlivem Salt Straumen 150 metrů širokým a 30 metrů hlubokým se dere čtyřikrát denně 400 milionů krychlových metrů vody. Tak vzniká údajně největší mořský vír světa o průměru 10 metrů a hloubce 5 metrů. My jsme sem dorazili v nevhodnou dobu mezi přílivem a odlivem a vír jsme tedy neviděli. Za to vzácný mořský orel pro nás ukázněně pózoval. Z Bodo jsme přejeli přes otevřené moře již do cíle naší plavby na Lofoty.